Strana 27 před třetím cvičením je další žlutý rámeček, který nám ukazuje, co ještě dál můžeme pamětně sčítat a odčítat. Vidím zde příklad 2300 plus 1200. Nyní se nám hodí rozklad na tisíce a stovky první sčítanec i druhý sčítanec, sečteme tisíce, sečteme stovky, dáme dohromady 3000 plus 500 rovná se 3500, a nebo druhým způsobem rozložíme pouze druhý sčítanec a k prvnímu sčítanci postupně přičteme. 2300 plus tisíc rovná se 3300 Plus 200 rovná se 3500. Ještě se podíváme na odčítání: 3500 minus 1200. Opět rozloženo menšenec i menšitel, nyní na tisíce a stovky, zvlášť odečtené tisíce. Zvlášť odečtené stovky a tyto rozdíly sečteny 2000 plus 300 rovná se 2300. Nebo menšenec necháme být, menšitel rozdělíme. V našem případě na tisíce a stovky a postupně odečteme. 3500 minus 1000 rovná se 2500 minus 200, 2300. A pojďme si to vyzkoušet ve třetím cvičení. Zadání vypočítejte a já zkusím oba dva způsoby. 3400 plus 2300. 3000 plus 2000 to je 5000. A k tomu ty stovky, 400 plus 300, to se rovná 700, takže výsledek tohoto příkladu 5700. Nyní ten postupný způsob 5100 plus 4600, takže nejdříve plus 1000, to je 9100 plus 600 rovná se 9700. Ještě si předvedeme ukázku odčítání. 8600 minus 2200, takže nejdříve ty tisíce. 8000 minus 2000, to je 6000. A mám k tomu přidat rozdíl stovek 600 pardon, minus 200 rovná se 400, takže to je 6400 je výsledek tohoto očítání. A teď ten postupný způsob 4000. 200 minus 3100, takže minus 3000, to je 1200 a minus 100, 1100 to. Tak, tuška papír připravena, protože zbytek už vy vypočítáte sami, takže si přerušte video a zkoušejte oba dva způsoby. Tak. No a už jste si znovu pustili video a já vám budu ukazovat slíbená řešení. Já to mám pořádku, no a co vy. Takže jestli to máte všechno dobře, tak jste opravdu na počátku cesty, kdy zvládáte pamětné sčítání a odčítání větších čísel, no a můžete se zase těšit ještě na další videa, kde budou příklady ještě náročnější.